Hezký den, dámy a pánové, dnes je pondělí 1. února a od mikrofonu vás za společnost XT Broker zdraví Jaroslav Brichta. Máme za sebou docela divoký týden, vidíte sami, že i ten pátek byl docela nervózní a indexy nám klesaly v podstatě na všech těch hlavních burzách. Amerika nějaké 2% v mínusu, Evropa plus minus, podobná situace, procento až 2% ztráty, někde i trošku více. Obchodovala se na vysokých objemech a celkově ta pětidenní změna v tom minulém týdnu byla, ta ztráta byla zhruba kolem 3,5%, 3 až 3,5% v Americe, podobně to byla taky Evropa, takže nám trošku indexy korigovaly z těch poměrně vysokých úrovní na trošku, řekněme, nižší úrovně. Když se podíváme na S&P 500, tak ten jeho vývoj za poslední měsíc, řekněme, máme kde, máme tady. Tak z těch historických maxim se vracíme někam na těch 3700 dolarů. Samozřejmě takovým tím asi klíčovým tématem byla ta situace na GameStopu a na všech těch dalších retail akcích a vůbec celkově to, ta spoura retailového obchodníka v čele s podniky z Wall Street Bets, což je téma, které jsme tady už minulý týden rozbírali. Tohle se hold stane, když asi zavřete lidi na rok doma, zavřete jim rozdávat peníze a snížíte sazby na nulu. Takže uvidíme, jak celá situace samozřejmě bude pokračovat i v těch nadcházejících dnech. Teď přes víkend přišly zprávy o tom, že hedžový fond Melvin, který byl jedním z těch, který GameStop shortoval, je letos v lednu vlastně ve ztrátě 53%. Takže tohle asi bude něco, co budou na VSB oslavovat. Jinak ten zájem spekulativní z retailu se postupně přesouvá z těch, řekněme, akcí jako je GameStop, BlackBerry a tak dále do dalších aktiv. My jsme viděli už vlastně v tom během toho pátku, že začala dramaticky posilovat měna Dogecoin a ten zájem se také přesunul na stříbro, což teda pokračovalo také během dnešního rána. Když se podíváme, kde nám stříbro otevřelo, tak se vyhouplo vlastně během té ranní sánce až na 28 dolarů a 28,5 dolarů za unci. S tím, že v pátek se zobchodovalo rekordních 3,1 milionu opcí na největším stříbrném ETF-ku, přičemž přes víkend prodej fyzického stříbra byl extrémní a díky vysoké poptávce po mincích muselo několik vlastně prodejců o víkendu pozastavit další prodej, a to až do pondělka, než se otevře trh se stříbrem, aby se mohli hedžovat. Takže teď se zdá se pokoušíme pro změnu, nebo obchodníci se zdá se pokouší o nějaký short squeeze na stříbru, což teda nebude zdaleka tak jednoduché jako na GameStopu, protože ten trh je samozřejmě mnohem hlubší a to jako uvidíme, no, jak se jim něco takového, jestli se jim něco takového bude dařit. Zatím teda stříbro dost rostruca pěkně udělal nějaký, nevím kolik, 10-15%. Uvidíme ještě v nadcházejících dnech, co se tady bude dít. Takže tohle samozřejmě bylo asi naprosto zásadní téma. Zdá se, že to téma té vzpoury vlastně retailu se tak nějak jako přelévá i do těch indexů, i když tam úplně nutně nějaká spojitost není, protože přece jenom ty akcie jsou velmi malé v porovnání s celkovou tržní kapitalizací trhu, ale já docela rozumím tomu, že se spousta obchodníků, investorů vyděsila, protože jestli něco říká pozor bublina, tak je to právě tohle. Jo. Tak chápu, že řada z nich mohla ty své pozice likvidovat, zavírat, hedžovat se a tak dále. Konec konců spousta lidí, co jsem četl nějaký články, kteří manažují nějaké fondy, tak pro ně to byl jakýsi indikátor toho, že je třeba se začít hedžovat, protože to, co se děje, není úplně normální. Z dalších zpráv, co jsem zachytil teď přes víkend, tak šéfové Exxonu a Chevronu podle Wall Street Journal údajně v minulém roce
mluvili o spojení obou společností, což teda by byla jedna z největších merží v historii. Diskuze prý dál nepokračuje, spustili COVID a všechny ty věci kolem něj, což ale neznamená, že nemůže kdykoliv znovu začít. Takže docela překvapivá zpráva i pro mě, musím říct. Nečekal bych, že o tom budu mluvit, ale tak zatím jenom mluvili, uvidíme, jestli třeba něco takového se do budoucna neobnoví, ale to byla opravdu velká merže. Jinak na Wall Street Journal byl docela zajímavý článek, podle kterého řada zemí zaostává ve vakcinaci, což může výrazně prodloužit zotavování světové ekonomiky a boj s covidem eventuálně posunout až do příštího roku. Teď to mám, ten článek. Byl tam takový zajímavý graf procento pro očkovaných v jednotlivých státech a povšimněte si, kdo je na posledním místě. A samozřejmě jsme teprve na začátku. Pokud by tímhletím tempem mělo pokračovat očkování nadále, tak se do konce roku proočkuje nějakých 110% populace světové a do konce roku 2022 pouze 21%. Jen 10 zemí údajně zatím je na cestě naočkovat populaci, nebo naočkovat do konce roku více než třetinu populace. Jo, samozřejmě, jsme teprve na začátku a to očkování bude zrychlovat. Každopádně tohle může být docela zajímavá story pro trhy, pokud to tempo očkování zůstane dále nízké, tak samozřejmě to je něco, co se může diskutovat a co může být docela problém. Vzhledem tomu, že samozřejmě pokud vyšla zima a zase nějaká další vlna třeba potom, tak to by asi tedy úplně moc netěšilo. Jinak, když se podíváme na situaci na těch jednotlivých trzích, tak na těch hlavních měnách v minulém týdnu, řekl bych, panovala relativně stabilita. Vidíme, že eurodolar nám lehce klesal, ale nebylo to nic velkého. Libra vůči americkému dolaru v tom minulém týdnu poměrně stabilní, tady jako by se žádné drama na těch akciových trzích neodehrávalo. Dolar dokázal růst vůči japonskému jenu. Ten teda oslabil až na nějakých 104,6 jenů za dolar. No a z těch dalších rizikovějších měn také, řekněme, mírné zpevňování amerického dolaru, ať už to byl Kanaďan, Australan, Novozelanďan se v tom minulém týdnu docela držel. Tady máme zlato, které na to rally na stříbře zatím výrazněji nereaguje. Na stříbru jsme se dívali, no a potom ropa, VTIčko a Brent v tom minulém týdnu poměrně stabilní. Teď přes víkend přišly zprávy, že OPEC údajně je na 99% těch kvót, takže v podstatě dodržuje přesně to, co si stanovil. Nejsou tam ani žádné výrazné odchylky u některých států, které čas od času ty kvóty porušují, takže nic takového se neděje. Určitě dobrá zpráva pro ropu. Ta se každopádně drží bez nějaké výraznější změny. Kolem těch 55 dolarů v případě Brentu a 52 v případě VTIčka. A tohle jsou potom ještě ty indexy. Vidíte, že ta korelace zatím není zase tak velká, ať už to je ten DAX nebo eventuálně americký S&P 500. Pořád si držíme velkou část těch zisků, které jsme nabrali v minulých týdnech, v minulých měsících. Vidíme, co s tím udělá tento týden. Vidíte také, že dnes ráno, přestože jsme otevřeli kapé v negativním, tak ty indexy dokáží zatím likvidovat ty své pozice a už jsme se dostali i do zelených čísel v případě těch amerických futures. Když se raně podíváme, tak jak to vypadá, rosteme nějaké 4 desetinky procenta v případě Ameriky. V zelených číslech je také Evropa a vidíte, že nám roste také Asie. Takže zatím to vypadá, že ta pondělní seance by měla být relativně, měla by začít relativně dobře. Bitcoin po tom, co se v tom minulém týdnu dostal zpátky na 37 tisíc, tak se vrací zase na 32. A Ether se taky drží kolem těch 13 tisíc, takže tady žádná velká změna, zatím konsolidace pokračuje na obou těch dvou kryptoměnách. Pokud jde o ten nadcházející týden, tak vzhledem k makru,
Tak dnes ráno tam byly výsledky, tuším, že z Číny, PMI pro výrobní sektor, který lehce zklamal. No jinak z těch dalších věcí máme tam ISM z Ameriky, ISM budou přicházet ještě z Evropy, zítra zasedání Australské centrální banky a novozelandská data z trhu práce. V těch dalších dnech ISM opět pro tentokrát pro sektor služeb. Máme tam zasedání Bank of England, která bude rozhodovat o sazbách. A v pátek potom výsledky z amerického trhu práce a z kanadského trhu práce. Takže to bude asi ten nejzajímavější makrofundament, který nás čeká. Plus samozřejmě minulý týden byl velmi bohatý na ty korporátní data a výsledková sezóna pokračuje také v tomto týdnu, který bude rovněž velice bohatý na velké společnosti. Dnes tam máme staví Otis, že bude reportovat UPSko, Pfizer. Tam máme dál Exxon, bude reportovat svá čísla. A pardon, to už je ne, to už tu zítřek, takže Pfizer, od toho Pfizera, co jsem říkal, tak bude až zítra. No, takže tohle vlastně za dnešek, jenom tady tohle. Dneska tam toho moc nemáme a zítra už vlastně těch výsledků bude více. Jo, UPS taky, co jsem říkal, tak to je tady zítra. Okay. Dobrý, takže dneska ještě těch čísel moc nebude, každopádně od zítřka už bude spousta firem reportovat, všetně tady, jestli jsem dobře viděl, tak to máme i Amazon, zítra Google a tak dále, takže zítra tam to bude docela dost. Ode mě asi vše k tomu, co jsem k tomu minulému týdnu a k tomu, co nás čeká. No a pojďme se podívat na vaše dotazy, které jste mi nechali pod mým pátečním videem. Tak, Luky, dobrý den, nepoškozuje shortování náhodou firmy samotné. Dogecoin jsem před rokem nakoupil. Tak doufám, že jste to začali dobře prodat, protože už to mám pocit zase nějak korigovalo. Jinak, co se toho shortování týče, tak firmy samotné, cena jejich akcie zase až tak moc trápit nemusí. Samozřejmě, tedy pokud není management ohodnocen podle ceny akcie, pak se firma hodně snaží, aby ta akcie rostla. I když je pravda, že nižší akcie je částečně překážkou pro financování společnosti, pokud se chtějí financovat prodejem akcí, jo, nebo může být překážka, pokud v prodělání nějakých nových akvizic, jo. Pokud prostě chcete akvirovat nějakou společnost a máte akci výrazně dražší, tak je to samozřejmě mnohem jednodušší, než při té akvizici, kdy je cena akce nižší, kdy se v podstatě musíte spoléhat pouze na dluh. Jinak, pokud je firma kvalitní, tak akcie většinou dlouho levné nejsou. Tak. Marek, zdravím. Dle ZAX jsou Geo a CXV již incorporated a nejsou REIT. Marku, já vím, že když se podíváme na to Geo, tak je tam Inc. Každopádně oni jsou pořád ještě REIT. Jo, to vím stoprocentně. Když se podíváte na jejich poslední kvartální report, tak to tam najdete. Já si přiznám, že já přesně nevím, jak to funguje s tou kvalifikací REITu, protože jsou, respektive některé, v každý stát to má jinak, a některé ty korporace, tam jsou dva druhy korporací, C Corp a S Corp, a já přesně nevím, který ten status musíte mít, abyste nebyl REIT. Jo. Každopádně já už jsem viděl několik REITů, které jsou Inc. Jo. Takže já vám přesně neřeknu, jak to funguje, každopádně vím stoprocentně, že CoreCivic už není REIT a GEO je stále REIT. Podívejte se na kvartální výsledky, vidíte tam, že to mají napsané, že jsou pořád real estate. Když možná to bude i tady, možná to bude i tady v Bloombergu ještě napsané. Jo. Tady to vidíte. Real Estate Investment Trust is one of the largest correctional system in the US. Takže oni jsou pořád. I když je tam to Inc. Já nevím. Už se
občas se stane, že máte nějaký read, který je ink a to prostě souvisí nějak s těmi speciálními typy těch korporací, kdy některé můžou být zjevně asi read, jo. Ale přesně jak to je, vám neřeknu. Já jsem se to nikdy úplně nahrabal. Tak, Harry Harrison, zdravím, evropské země a možná i USA nejspíš zavedou digitální daň. Využijete tohoto fundamentu a budete nakupovat při téměř jistých poklesech cen akcí, zvláště FANG. Tak pokud ten pokles bude dostatečně velký, tak bych se tomu samozřejmě nebránil, když že by byl dostatečně velký jenom na základě té digitální daně, to si úplně nemyslím. Já to mám většinou tak, že tyhle ty akcie nakupuju v situacích, kdy na trzích fakt jako panuje nějaká výrazná nervozita, která nutí spoustu hráčů k likvidaci řady pozic. Jo. Naposled to bylo právě v tom březnu. Pokud by se ty akce propadly o nějakých 5-10%, tak to úplně ještě není ten důvod tomu, abych do toho nějak šel. Potřebuji vidět, že ten trh je hodně nervózní a pak kupuju v podstatě tenhle ten typ společností. No, jinak se do toho teď úplně nehrnu, protože ta cena prostě už je trošku jiný jinde. No. Dobrý den, můžete se podívat na firmu Tom Taylor? Za rok přišlo 95%, dost mě to překvapilo, že jsou na tom tak zle. Tohle přeskočím, ty úplně moc neznám. Janko, dobré ráno, mohl byste se prosím mrknout na největší pojišťovnu Allianz? Nenašel jsem ji v hashtagech. Na to bych se mrknout mohl. Když je to jenom pojišťovna, k tomu mám jako úplně moc asi neřeknu. Ale podíváme se na to aspoň, jak vypadá ten jejich biznis. A tak to ne, ale jo. Jo, to je tohle alebo. Tak ukažte. Pojišťovny jsou většinou docela levné na tomhle trhu, tady to vypadá taky, že se prodávají za nějaký desetinásobek price earnings, s tím, že to combined ratio mají docela pěkné, tady jim to docela asi šlape, pořád si drží nějakých těch 94-95%, což znamená, že dělají asi velmi, řekněme, to je klasické pojištění asi, že jo, životko nějaké a tak. Takže oni to mají rozdělené, že mají property, casualty nějakých 51% a life a health mají nějakých 42-43%. Asset management je ten zbytek. No, pojišťovny jsou hold relativně levné, každopádně z dobrého důvodu. Docela zajímavé je tady ten růst tržeb v tom roce 2020, najednou skok na 140, přiznám se úplně nevím, co to způsobilo, jestli tam nebyla nějaká akvizice nebo něco. A tohle určitě si zjistit, co se tady děje, vypadají ty kvartální čísla. Nevím. Nevím, proč je tam tak velký nárůst. Tak, jdeme dál. Zdravím, Vardo, je už konec růstu na GameStopu. Já si myslím, že se teď roztříští VSB do několika skupin a každý se bude snažit pumpovat jinou akci a něco podobného už neuvidíme. Nebo si myslíte, že ještě vyletí GameStop nebo AMC? Já nevím. Honzo, já vůbec netuším a nesnažím se tady tohleto absolutně predikovat. Já jsem jenom divák. Jo. Každopádně bych asi taky řekl, že tato věc začne postupně, že spíše vyšumí, jo, ale netroufám se jako odhadovat. Minimálně na tom stříbru si myslím, že to bude mít hodně těžké. Milan, dobrý den, jsem obchodník Pákař a obchoduji pouze akciové indexy. Prosím, mohl byste vysvětlit principy paniky GameStop? U mě short je short a long je long. Nechápu princip profitu jednotlivce v DAVu, co se domluvil třeba na jedné akci,
GameStopu na long a proč se to přináší do indexu. Tak ten princip toho shortquizu jsem vysvětloval možná asi dvě videa zpátky, když se mě na to ptá někdo v komentářích, nebo dvě, tři videa, jak se tak zkusit trošku mrknout zpátky do těch videí, zcela to opakovat znova se mi úplně nechce. Každopádně v rychlosti, prostě spousta lidí shortovala GameStop, akcie začala růst, spousta lidí musela ty své shorty likvidovat, což vyvolalo ještě větší tlak na růst akcie a do toho se připlatil ještě VSB a takový výsledek. Jinak co se týče toho, proč se to přináší do indexu, to jsem taky už teďka říkal. Říkám, já přiznám se tam úplně nějakou jasnou souvislost nevidím, jenom prostě možná to, že ty indexy byly relativně vysoko a spoustu lidí to přimělo k tomu začít třeba část toho portfolia likvidovat, protože, jak říkám, nic neříká pozor bublina tak dobře jako nějaká masivní spekulativní aktivita na trzích. No. Takže možná tohle bylo částečně ten důvod, ale víte, že teď už to zase roste. Navíc ta korekce nebyla zase až tak velká na těch indexech, takže neřekl bych, že nějak vybočujeme z normálu zatím. Dobré ráno, zase možno taková divná otázka, ale držím akci AG, těžař na stříbro. Je to jeden ze šťastlivých nešťastníků, na které pozerá Wall Street Bets. Včera šla akcie hore, dnes na Play Market to vyzerá na další růst. Co s tím? Prodat, kým to bude nafouknuté, nebo myslíte, že chlapci to budou nafukovat dlhšie? Sofie, na volba, pěkný den všem. Nevím, nevím. Říkám, tohle prostě vůbec jako se nesnažím predikovat. No. Říkám, s tím stříbrem to podle mě budou mít složité, ale třeba se mi podaří to ještě vytáhnout výš. No, to je prostě. To je gamble a já negamblím. Dá se zjistit, kde expirují short pozice? Konkrétně mě zajímá GameStop a AMC. Já nevím, co úplně myslíte tím, jako, že expirují short pozice. No, jestli myslíte jako opce, tak opce expirují třetí pátek v měsíci ve 4 hodiny New Yorkského času. Jinak weekly opce expirují ve stejný čas každý pátek. Jinak short pozice jako taková neexpiruje. To je prostě short pozice. Tak. Petr, zdravím, Jardo, mohl byste prosím v rychlosti vysvětlit dopad vyšší inflace na akcie? Co nám vlastně hrozí, když se přehoupne přes 4%? Myslíte si, že standardní ekonomická poučka o růstu výnosů dluhopisů a tím pádem odlivu peněz z akcí by platila i v dnešní nestandardní době? Neměly by ceny akcí spíše růst, když je volných peněz hodně? Díky za váš názor. Tak Petře, ono strašně bude záležet na tom, jakým způsobem bude se chovat na ten případný růst akcie Fed. Pokud bude dělat to, co už tak nějak naznačil, to znamená cílování výnosové křivky, to znamená, že ty výnosy bude držet na nízkých úrovních, tak reálně budeme na záporných sazbách, což by samozřejmě akcím pomoci mohlo. A na druhou stranu, když budete mít relativně vyšší inflaci, tak jdete po velmi tenkém ledě, protože ten trh může velmi rychle ztratit důvěru v to, že no, ztratit důvěru třeba i v dolar, jo, a v americké státní dluhopisy, což ve finále může tu inflaci živit ještě mnohem více. Protože nikdo nechce sedět na hotovosti, která vám ztrácí 4% ročně. A kam uteče ten? Tak do dluhopisů určitě ne, protože dluhopisy jsou na tom podobně. Ztrácí jenom trochu níž, no a pak můžete jít do zlata, můžete jít do krypta, můžete jít do akcí a můžete jít do dalších aktiv, které nemají ten negativní reálný výnos. Takže jenže to je proces, který může a nemusí nastat a kam, v momentě, kdy budeme mít jako vyšší inflaci a Fed se bude držet na nějakou vyšší inflaci, tak si hrajete s ohněm, ale ještě to nutně neznamená, že to musí prasknout, jo, ale to riziko tam je. Jinak vyšší inflace pro firmy, respektive pro akcie, samozřejmě může znamenat nominální růst. Otázkou je, co to bude znamenat pro reálné zisky. Jo. Vlastně firma můžou růst tržby, ale taky jim prostou náklady. A ve finále ty ziskové marže se můžou klidně při té vyšší inflaci snižovat. Takže nominálně ty akcie můžou růst, ale reálně to znamená ten price earnings a tak dále, tak ten může díky těm nižším maržím klesat. Jo.
Ale těžko říct přesně, jak se ty tady budou chovat. To je prostě takový prvek chaosu, který by tam byl vložen, že úplně přesně odhadnout, co bude, je těžké. No. Asi by se dařilo těm tvrdým aktivům. No. Zlato, krypto a nemovitosti by mohly být docela dobrý taky. Lukáš, dobrý den. Chtěl bych se zeptat na CRM. Salesforce ztratilo přibližně 20% po oznámení akvizice Slack. Je výhodný deal za akci Slack 26,79 a cash a 0,0776 akcí. Jaký je váš názor, že nastává short squeeze na stříbře? Tak to už jsem řekl, to stříbro tam to podle mě nebude tak jednoduché. Jinak to se týče Salesforce, já už jsem se k tomu vyjadřoval, když ta akvizice proběhla, nebo respektive když to oznámili, za kolik oni to kupují ten Slack? Za nějakých 24 miliard, což přiznám se pro firmu, která má tržby 800 milionů, žádný zisk, připadá trošku hodně. A tak jako takhle, většina akvizic ničí akcionářům hodnotu. Třeba tohle bude výjimka. Jo, ale mají docela vysoko postavenou laťku. Takže možná i to může být částečně jeden z těch důvodů, proč nám teďka to CRM tak kleslo. I když ta cena si myslím je pořád poměrně vysoká. Což je ale dáno tím, že ta firma samozřejmě jako velmi pěkně roste. Jo. Ještě negeneruje v podstatě žádný zisk, ale víte, že už to v roce 2021 se čeká zisk nějaké 4 miliardy. A free cash flow taky nějaké 4 miliardy, tak, což odpovídá 50 násobku. 50 násobku toho free cash flow, no. Při růstu 24%, není to úplně nejlevnější. Tak, jdeme dál. Dobrý den, máte nějaký názor na platformu Monthly Fool? Jedná se o Financial Investing Advice společnost. Na jejich webu vychází zajímavé články, krátké analýzy společnosti. Vypadá to, že dodržují disclosure policy na konci každého článku, uvádí zda autor nebo sama společnost vlastní akcie společnosti v článku rozebíraných. Já je znám, občas na ně taky narážím. Připadá mi to jako taková hezká jako platforma, když chcete nějaké úplně základní info o těch jednotlivých společnostech. Takže taky občas jsem si, když jsem se sledoval nějakýma společnostmi, tak jsem narazil na nějaký článek na Monthly Fool a docela se mi to líbilo, takže jo, neplatím si to, ale určitě jako taky se s něma setkávám poslední dobou docela často. Tak pojďme dál. Kde jsme skončili? Tohle jsme četli. Jo, tady. Zdravím, Jaroslave, tvoje vysvětlení, proč se zastavilo obchodování na GameStop, má jednu trhlinu. Pokud by omezili IBAN margin účty, měl by si pravdu a chránili klientů, ale oni zablokovali i cash účty. Jednoducho to bylo koordinovaný útok brokerů na retail a zamezení, aby cena rostla. Věřím, že to byl jen tvůj postoj a ne postoj XTB, jinak by to bylo smutné a XTB by ztratilo kredibilitu. Ach jo, že jsem se to vůbec pouštěl. Ivane, já vím, že blokli i cash účty. A docela chápu, že se to může zdát jako overkill, jo, protože na cash účtech samozřejmě nemůžete obchodovat na páku ani shortovat akcie. Každopádně teda musím říct, že je pro mě naprosto záhadou, jak z tohohle můžete vyvozovat, že se jedná o globální spiknutí brokerů proti retailu. Já vám řeknu, jak si myslím, že to asi bylo. A přesně to samozřejmě nevím, protože na tom tradingu nesedím a nevíte to ani vy. Každopádně, co víme jistě, je, že clearing v Americe těsně předtím, než brokři stopli obchodování těch akcí, tak zvýšil své vlastní maržové požadavky vůči brokerům o nějakých 30%. Což je mimochodem hlavní důvod, proč Robinhood hned druhý den ráno, já jsem to tady myslím zmiňoval v tom pátečním komentáři, potřebovali navýšit kapitál o miliardu dolarů. To není náhoda. Jo, clearingovým centrum je úplně jedno,
Kolik má broker pozic na cash nebo na margin účtech? Pro ně jsou všechny akcie psány na brokera a zajímá je net pozice brokera jako taková, protože vůči té musí broker skládat marži. Takže pokud vám clearing zvýší požadavek na marži, musíte jako broker prakticky okamžitě buď to dodat svůj vlastní kapitál, což udělali brokři, nebo zároveň snížit, pokud nemáte kapitál, nebo snížit svou expozici, tedy prodat klientům jejich pozice, což teda nikdo neudělal naštěstí, ale alespoň jim zakázali expozici navyšovat, a to jak na cash, tak na margin účtech. That's it, prosté a jednoduché řízení rizika. Jo. Já tam opravdu žádné spiknutí iluminátů nevidím. Jinak názory jsou samozřejmě moje, XTB mi žádné noty nedává, kdyby dávalo, to už bych pro ně nepracoval. Jo? Tak, jdeme dál. Tomáš. Dobrý den, pane Brichta, již rok obchoduju a celkem se to vyplácí, zatím mám status zelenáč, zisk mám v řádech zatím jednotek milionů, chci trading řešit jako hlavní živnost a začínám řešit otázku daní. Zatím se informuji, u daňaře jsem ještě nebyl a březen je za dveřma. Co vše bych mohl odečíst z daní, když obchodují pouze akcie, poplatky za jednotlivé obchody, podpůrný software, připojení k internetu, kancelář a tak dále, nebo nic nelze odečíst, tedy kromě slev na poplatníka, jak to řešíte? Živnost, paušální daň, platíte sociálně zdravotní. Já to nemám na živnost, já to mám normálně na fyzickou osobu. Jo? Já jsem úplně simple man, takže prostě já žádnou živnost nemám a sociálně zdravotní to za mě platí XTBčko, u kterých mám půl úvazku. No, takže já to mám velmi jednoduché. Jinak odečíst pro mě jako pro fyzickou osobu jdou, mám pocit jenom poplatky a úroky a to je tak malá částka, že já to ani neřeším, abych řekl pravdu. Jako jo. Já se to nechci zjišťovat. Takže jednoduše prostě vezmu zisk. Těch firm tady máte do 3 let, tak nedaníte nic. Tady na 3 roky tak nedaníte nic. Do 3 let máte 15%, plus samozřejmě musíte řešit dividendy. Spočítat si, z kterých států to máte. Pokud to máte v Americe, tak to musíte jenom přiznat. A samozřejmě těch 15%, teď nám teda zavedli úžasnou novinku v tom daňovém balíčku, že pokud máte zisk nad 1,7 milionu, tak musíte už solidárně danit 23%, takže to je úžasné. Ale jinak pod 1,7 to máte za 15. Ale prostě já nejsem daňový poradce, takže všechno, co říkám, je jenom nějaké moje dojmy. Ptejte se finančního poradce a řešte to s ním. Jo, za mě to taky řeší můj finanční poradce, daňový poradce. Andrej. Dobrý den, díval jste se někdy na akci společnosti Kazatom Prom? Jedná se o největšího světového těžaře uranu, údajně i s nejnižším nákladem na těžbu a zároveň nejmenším environmentálním dopadem. Dividenda přes 5%, je to taková spekulace ke všemu v rizikové zemi. V následujících letech by mohlo dojít k menší obrodě jaderné energetiky, prodloužení životnosti mnoha jaderných bloků, poptávka po uranu stoupá a předpokládá se i růst ceny. To je zajímavý tip. Já jsem kdysi ještě dávno ty uranové společnosti trošku sledoval, ale nic jsem tam jako neaktivoval, žádnou pozici a myslím, že jsem to udělal dobře, ale je fakt, že uran je teda v těžké depresi. Jdeme se svajat tu cenu. Protože jednak poté, tam během finanční krize tam byla fakt jako velká bublina, která splaskla s finanční krizí. A pak do toho ještě přišla Fukushima a odstavení těch jaderných elektráren. To nemám teda dál, ale bylo to nějaký to maximum, těch $150. A tady byla vlastně Fukushima. Když to začalo znova růst, tak to úplně zabila. Potom bylo odstavení těch elektráren v Japonsku a v Německu. A od té doby v podstatě uran stagnuje. Nebo od roku 2016 v podstatě stagnuje. Což je vždycky takový jako dobrý signál, když nějaké odvětví v podstatě už 10 let téměř se nikam nehne, tak samozřejmě, že pokud by se začala trošku jak zvyšovat poptávka po uranu, tak by to eventuálně mohlo docela pěkně zvýšit cenu. Já na to nemám nějaký názor, nevím, jak moc je reálné, že by se do nadcházejících let začala poptávka po uranu zvyšovat. Úplně se přiznám, že jsem to nestudoval, ale minimálně
z vývoje toho Uranu je vidět, že to odvětví už asi nemá moc kam klesat. Takže řekl bych, že je tam docela dobrý margin of safety. A pojďme se teď podívat na tu firmu, co jste říkal. Kazato, to Prom, to je tohle. Typnul bych si, že to bude asi nějaká kazachská firma. Z názvu. Schválně, jo. Víme se pěle na dolarové výsledky. Jdeme tam roční čísla. Ta valuace 4,5 miliardy s tím, že mají zisk nějakých 400 milionů, takže se v podstatě prodávají za nějaký desetinásobek price earnings. Cash měli 600 milionů v tom minulém roce, ale to byla spíš asi možná výjimka, nevím, těžko říct, ale každopádně vypadá to, že minimálně ten price earnings je kolem těch 400-500 milionů. 500 milionů. Což je v podstatě docela fajn pro firmu, která zatím nějak moc neroste. Navíc teda nemají žádný dluh, což je velmi dobré. To je skvělé dokonce. To chcete u těchto těžařů. Takže v podstatě firma, která dělá pěkné peníze i v tomhletom, řekněme, jako totálně stagnujícím trhu, může být docela zajímavý bet na to, že se někdy do budoucna ten trh s uranem schopí. No. Jako zajímavý, něco si o tom přečtu, já určitě tam nějakou pozici dávat nebudu, že já tenhle ten typ investic nedělám, ale jako něco si přečtu možná o tom rovno, až bude trošku čas, uvidíme, jestli někdo se tím zabývá. Jako, jo, proč ne? Jo, pokud máte nějaké informace o tom, nebo máte názor na to, že by ta poptávka měla začít růst, tak tohle vypadá jako docela pěkná, zdravá, fungující firma. Samozřejmě to v Kazachstánu asi, tak jako nevím, jak to tam úplně šlape, ale takhle na první pohled to vypadá úplně špatně. Nevím, jestli to je třeba soukromá, nebo jestli tam nějaký podíl má stát, těžko říct. Zajímavý tip, jo? Díky za něj. Tak, zajímal by mě váš názor na dvě evropské společnosti. Dáme jenom jednu. A2A Group, jedná se o italskou společnost, která vyrábí, distribuuje a prodává obnovitelnou energii, elektřinu, plyn a zabývá se integrovaným zásobováním vodou a poskytuje služby v oblasti nakládání s odpady. Působí hlavně v severní Itálii, společnost vykazuje stabilní růst. A ta druhá, jaká pojišťovna? Pojišťovna mě moc nezajímá, ale na tady tu italskou se podíváme. Italská společnost. A vidíte, italské společnosti tady úplně často nebývá. A2A, Borsa Italiana. Kažte to. Takže říkáte nějaká utility společnost, jo? Jo, zase firma, která se prodává na nějakém, řekněme, desetinásobku price earnings, když tady teda ty tržby měly trošku klesnout. Teda ty zisky. A i tržby zdá se, že už moc neporostou. Minimálně podle odhadu, který mám tady v Bloombergu. Předtím rostly docela hezky, ale tady to vypadá, že by měly spíše stagnovat. Takže vezměme to jako spíše stagnující společnost. Možná prostou, jak říkáte vy, ale já říkám, já úplně neznám, takže nedokážu říct, posoudit, jestli tohle prostě je v pořádku nebo ne ty odhady. To cashflow tady bude nižší, ale to je asi dáno investicema, takže to je jako pochopitelné. Řekněme, že se to prodává za nějaký 10 až 12 násobek price earnings, což není zase nějak jako extrémně moc. Spousta těch typu společnosti se prodává za tyhle ty čísla. To by mohlo být určitě trošku nižší, jo. Už jsou, řekněme, na hraně, ale v Evropě hold, prostě všechny ty firmy mají tu míru zadlužení trošku větší, než by třeba obvykle v Americe. Jinak tam nic úplně jako nevidím, jo. Myslím, že ta valuace asi odpovídá pro
možná jet na trošku lehčí, levnější straně. No, ten dluh to trošku ale komplikuje. Ale 10-12 násobek, to je něco, co vidíme i v Americe u těch utilities. Tak, přeji krásné ráno, pane Brichta. Poprosil bych vás o porovnání dvou firm ze stejného sektoru. První firma je, o které už delší dobu mluvíte a vlastníte, KMI, a druhá je Enbridge, obchodovatelná i na NYSE, kanadská společnost. Firmy tedy jsou v sektoru infrastruktury ropovodů a Enbridge i plynovodů. Enbridge je jednička v USA v infrastruktuře ropovodů a dvojka v infrastruktuře plynovodů. Dále Enbridge má i solární elektrárny, které zpracovávají waste energii, nejspíše odpadní energii a například z vody či úkonu. Pardon, například z výroby či úkonu. Úplně nerozumím tady té věty. Elektrárny, které zpracovávají waste energii, nejspíše odpadní energii, například z výroby či úkonu. OK. Enbridge má větší dluh, dividendy roční mají procentuálně k ceně téměř stejné. Rád bych váš pohled na obě firmy porovnání a případně výhled jejich pozic a souboje na trhu. Chci do firm dát 2 ku 5 mého soukromého portfolia. Předem moc děkuji, ještě jednou přeji hezký den. Enbridge znám, je to kvalitní společnost, s, myslím, s dobrým managementem. Je fakt, že jsou, mám pocit, teď trošku. Ukažte to, pojďme se podívat. Market cap nějakých 87 miliardy. A ten net income, řekněme, nějakých 5, takže nějaký 17 násobek. Price earnings, u toho free cash flow, vidíte, že za ten minulý rok měli taky zhruba těch 5 miliard. S tím, že dluh je kolik? Dluh má nějakých 67, 67, no. Jaký 13 násobek net income, což je trošku víc, no. Ale zase je to společnost, která má velmi stabilní příjmy, takže budiš. Ale řekl bych, že ho asi budou muset v těch nadcházejících letech spíše snižovat. No. Nevím, jak moc budou investovat. Myslím si, že už těch ropovodů moc asi stavět nových nebudou. Nebudou to úplně druhé, takže možná dostaví jenom to, co teďka mají ty projekty a potom už budou splácet dluhy z volného cash flow. Co se týče KMI, tak tady ten dluh je kolik? Tady to bude nějaký 34 děleno dvěma. Tady je to nějaký 17 násobek. Každopádně oni teď budou mít docela vysoké free cash flow, což je ta situace, jak jsem mluvil o té bridge, kdy oni už v podstatě už přestali investovat a teďka veškeré volné prachy budou dávat do dividenda, do splácení dluhu. A tady jsme, když to vezmeme na to cash flow, tak jsme 31 děleno 3,8, jsme nějakým osminásobku volného cash flow, což je docela v pohodě. Víte co, já si myslím, že ty firmy jsou na tom víceméně podobně. Já tam nevidím nějaký velký rozdíl. Největší rozdíl je ten, že prostě oni se zaměřují na zemní plyn, KMI a Enbridge hlavně na ropu. Řekl bych, že ten zemní plyn je jistější než ropa. Přece jenom ta poptávka po zemním plynu dlouhodobě poroste, minimálně se to očekává, zatímco u té ropy spíše bude stagnovat. Takže tohle může být jeden takový rozdíl, ale obě ty firmy prostě mají velmi kvalitní aktiva, která budou potřeba úplně bych se o ně nebál. Jo. Pokud hledáte něco, řekněme, konzervativnějšího, tak asi si myslím, že to smysl dává. Jo. Nepočítejte s nějakým závratným růstem u těch společností. Tam je to opravdu o tom, že je to spíše jako, řekněme, konzervativnější investice. Ty ceny teď taky nejsou asi úplně marné, takže ta cena, pokud se ta situace v té světové ekonomice stabilizuje, tak můžou trošku vyrůst, řekněme, možná k těm úrovním, kde byly před covidem. A jak vypadá ten bridge? No, to je podobná situace.
Takže jo, pokud hledáte něco konzervativního, co vám bude generovat nějaký příjem z dividendy, tak mně osobně to dává smysl, obě dvě ty společnosti. Já mám jenom Kinder Morgan, ale obě dvě mi smysl dávají. Přesně, znovu říkám, tohle nejsou investiční doporučení. Jo, já osobně mám KMI, Enbridge nemám, ale to neznamená, že to je dobré rozhodnutí. Tak, to si děláte srandu. Zakázat nákup akcí je správné, takže když hedge fondy vydělávají a spekulace na pokles, tak je to OK. Když lůza vydělává na růst, tak zastavme. Ještě, že XTB zatím nezakázalo nákup GME. Potom tady mám nějaké komentáře, podle kterých to říkám, protože XTB je můj chlebodárce a tak dále. Ne, nedělám si srandu, myslím to smrtelně vážně. Dokud bude existovat obchodování na páku a opce, bude s klienty brokera spojeno riziko protistrany. To jde většinou hedžovat bez větších problémů. Někdy to může být ale velký problém a je v pořádku, že se tomu brokři snaží předejít. Mimochodem, když v roce 2014, jestli si někdo z vás ještě vzpomene, švýcarská centrální banka zrušila peg na euro a frank za jeden den zpevnil o 20%, tak FXCM museli narychlo shánět 300 milionů dolarů, zatímco Alpari Broker rovnou zkrachoval. Proč myslíte, že se to stalo? Byla to náhoda? Jo, jinak vše, co bylo třeba, už jsem, myslím, k tomuto tématu řekl. Myslete si o tom, co chcete. Mně je to celkem jedno, já váš názor nepotřebuji měnit a můj názor znáte, takže hotovo. A to byl zároveň poslední dotaz, takže děkuji za vaše otázky a samozřejmě pište dál i pod dnešní video a já se na to podívám zítra. Takže mějte se hezky a zítra opět naslyšenou.